našem regionu pravidelně zaznamenávají reportéři Televize Praha. U pořadu Středočeské noviny vás vítá Markéta Pospíšilová. Hezký den. Další ročník soutěže Stavba roku Středočeského kraje za rok 2021 odtajnil výsledky. Nejvyšší hodnocení získala novostavba pavilonu rehabilitace v Benešovské nemocnici. Odborná porota letos vybírala z 38 nominovaných projektů. Galerie Středočeského kraje, která sídlí v Kutné Hoře, se stala dějištěm prestižního ocenění nejlepší stavby Středočeského kraje za rok 2021. Do 8. ročníku se probojovalo 11 nominantů. Jako letos byl charakteristický tím, že se přihlásilo spousta staveb, které se věnovaly veřejnému prostoru. A překvapilo houževnatá snaha starostů obcí o právě o kvalitu a o úroveň zpracování veřejného prostoru, a byly to třeba velmi komorní stavby, které za použití mála prostředků dosáhly velký efekt a vysoké stavební kvality a úrovně. Cenu hejtmanky Středočeského kraje v kategorii osobnosti architektury převzal Bořivoj Kačena, který je uznávaným odborníkem v oblasti dopravních staveb. Cenu hejtmanky za největší přínos Středočeskému kraji získala revitalizace areálu kostela svatého Bartoloměje v Kolíně. Projekt památkové obnovy areálu vznikal už od roku 2015 s tím, že samotná revitalizace probíhala 2 roky. Vnímáte nejenom ten dům, nejenom tu stavbu, ale vnímáte i ten prostor kolem. A ten je jedinečný, je jedinečně zrekonstruovaný. Je opravdu velmi dbáno na ty sadové úpravy, na to, jak je to vyřešeno. A je to opravdu rekonstrukce komplexní. Nejvyšší hodnocení porotců a tím pádem prestižní titul Stavba roku Středočeského kraje 2021 nakonec získala novostavba pavilonu rehabilitace Benešov, která vyrostla během 2 let v areálu nemocnice Rudolfa a Stefanie. Budova, která je zapuštěná v terénu, ve svahu, v které je komplexní jak ambulantní, tak lůžkový trakt. Je tam 40 lůžek, jsou tam lůžka akutní a následné rehabilitační péče, je tam vodoléčba, elektroléčba, je to moc krásná budova. Samozřejmě ani tento rok nechyběla cena veřejnosti. Tu si překvapivě tradičně neodnesla škola, jak tomu bylo zvykem v minulých ročnících, ale dopravní komunikace. Přesně řečeno křižovatka u Topolu, pro kterou hlasovalo celkem 9279 lidí. David Vilček, Televize Praha. Během návštěvy německé delegace z oblasti Porýní Falce byl jednou ze zastávek památník obětí druhé světové války v Lidicích. Památku uctili společně se zástupci Středočeského kraje. Během návštěvy prezidenta zemského sněmu a státní tajemnice kancléřství Porýní Falc byl jednou ze zastávek památník Lidice. Na tomto místě společně se zástupci Středočeského kraje uctili památku obětí druhé světové války. Střední Čechy jsou naším partnerským regionem a pro nás jakožto zástupce oblasti Porýní Falce, tedy partnerského regionu, je povinností vyhledávat taková místa. Je to naší povinností také jakožto Němců v druhé až třetí poválečné generaci. Vyhledáváme místa, která připomínají strašné zločiny. Neustále je připomínáme, aby se zabránilo tomu, aby se takové zločiny opakovaly. Také jsme tu proto, abychom uctili památku obětí těchto zločinů a abychom si připomněli, že máme společnou historii. I my v Porýní Falce jsme měli mnoho obětí z této doby. I my máme památníky, i my si tyto oběti připomínáme. Dnes chceme projevit respekt k českým obětem nacismu. Chceme společně uctít jejich památku a vzpomínat na zločiny, které se staly. Smuteční akce u památníku Lidice se zúčastnil i radní Václav Švenda. Ten stejně jako jeho němečtí kolegové položil věnec u hrobu mužů.
jsme přišli uctít památku obětí, kde položíme k památníku květiny a samozřejmě seznámíme německou stranu s průběhem vypálení vesnice a návštěvu muzea. Pro přátelské vztahy je důležité, abychom se poučili z chyb minulosti a vážím si toho, že jsou dnes tady, aby uctili památku obětí Lidic. Od vypálení Lidic uplynulo letos 79 let. Výročí této události si kraj připomene v příštím roce, kdy u této příležitosti plánuje několik akcí. Markéta Fridrichová, Televize Praha. Při příležitosti Mezinárodního dne seniorů se konalo setkání hejtmanky Středočeského kraje s členy Krajské rady seniorů. V rámci setkání zúčastnění diskutovali o probíhající i budoucí spolupráci. Krajský úřad Středočeského kraje hostil tradiční setkání hejtmanky Středočeského kraje s členy Krajské rady seniorů. Setkání se konalo při příležitosti Mezinárodního dne seniorů. Bylo spíše o tom, aby jsme si zhodnotili spolupráci, aby jsme poznali jednotlivé členy z organizací, kterých je celkově ve Středočeském kraji více než 4 tisíce. Letošní rok byl pro nás prvním rokem spolupráce. Setkali jsme se s paní hejtmankou na jaře letošního roku a pracovali jsme si plán spolupráce v určitých některých bodech, které jsme už částečně splnili. V rámci setkání představili jednotliví zástupci aktivity konkrétních organizací. Měli ale taktéž možnost diskutovat o dalších návrzích týkajících se možné spolupráce. Jsem velmi ráda, že dnešní seniori nejsou ti, kteří jsou doma a vlastně jsou úplně opuštění a nemají žádnou náplň, ale naopak, že to jsou velmi aktivní lidé, kteří se věnují spoustě věcí, spoustě aktivit, pořádají společenské akce, cestují, pořádají sportovní akce, sázejí stromy, sázejí růže v Lidicích a tak dále. Takže z toho mám velkou radost, samozřejmě se jako kraj snažíme podporovat. Aktivní spolupráce se týká mimo jiné například akce Babička roku Středočeského kraje či oblíbeného běhu míru Kladno Lidice. V plánu jsou pochopitelně i další aktivity. Jsme domluveni, že budeme mít setkání, kde začneme plánovat kalendář akcí na příští rok a doufám, že ten kalendář bude i bohatší než v letošním roce, který je přece jenom ještě částečně ovlivněn covidem. V rámci setkání byly taktéž oficiálně předány pamětní listy hejtmanky Středočeského kraje a seniori si odnesli i upomínkové dárkové předměty. Dagmar Kopečková, Televize Praha. Ještě letos by mohl být zprovozněn most přes Sázavu v Kácově, který je od září loňského roku v rekonstrukci. Ta byla nezbytně nutná kvůli jeho dlouhodobě nevyhovujícímu stavu. Již dlouhá léta nevyhovoval svým stavem ani konstrukcí most přes řeku Sázavu v Kácově. Situaci by měla změnit rekonstrukce, která tu již několik měsíců probíhá. Je to důležitá stavba, ten původní most z roku 1915 nevyhovoval. Mohli po něm projet opravdu jenom vozy lehčí než 6 tun. Zároveň to byl most velmi úzký, nebyl tam ani chodník pro pěší. Zároveň ji ale samozřejmě využívali místní pro to, aby se dostali na druhou stranu na vlak. Tak tady opravdu přebudování toho mostu byla důležitá věc. Stavba začala v září loňského roku a dokončena by měla být do Vánoc. S ohledem ale na komplikace v průběhu stavby, kdy velká voda vyplavila i zařízení staveniště, tak to pravděpodobně bude možné jenom v provizorním režimu, ale auta by tu už opravdu, alespoň v tom provizoriu před Vánocemi měla projet. Do té doby musí řidiči využít objízdné trasy. Pro chodce je vybudována provizorní lávka, přes kterou se dostanou z jednoho břehu Sázavy na druhý. Po dokončení stavebních prací pak budou mít chodci na mostě konečně také dostatek prostoru. Ta nová podoba mostu i z hlediska vzhledu by měla být pěkná. Počítá se tu s obklady zlomového kamene. Ten most bude dostatečně široký a bude tam samozřejmě i chodník, tak aby jej mohli bezpečně využívat lidé, kteří budou potřebovat přejít na druhou stranu. Rekonstrukce mostu vyšla Středočeský kraj na 135 milionů korun a finančně se podílí i Státní fond dopravní infrastruktury. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Více se nám do pořadu Středočeské noviny nevešlo. Sledujte další pořady Televize Praha a nic podstatného z dění v Praze a středních Čechách vám neunikne. Na viděnou.